nějakým způsobem je to hezky melodický, ne? It'd be interesting doing it in boots for sure. I think that's a real smart thing that I was gonna wear my hiking boots today. Wait a minute, I think I found the spot. Yep. Well, I say that. I think I just quit now. I'll be fine. I hope she's not hosting that. Yeah. Tak už jsme zase ve Walmartu, co bereme teďkon? Plumky. Guavu. Měkký banány, zelený banány. To jsou tvrdý banány. Tvrdý banány. Řek jsi měkký. No, že já vím, to bylo pro vás taky a pro mě tvrdý banány, protože mám rád zelený banán. A pak asi mac and cheese. Get Berem pár banánků tedy. 4 banány. Spoko, no protože tam ještě jeden máme, tak to. Jsi spoko takhle samé? Jo, jsem spoko. Je to zelený. Tak 10, ne, tak 8, ale každý měl 2. Tak jak? No. A jíte ty nektarinky? Já jim všechno. Bude asi jinde, ne? Teres. Pivo. Pivo. Pivo.
Tak jsme tu dorazili do mraveniště. Tohle horseshoe band. Ale tady je spousta lidí, takže jdeme počkat, až se vyklidějí a pak uděláme nějaký záběry. Takže se nacházím v Horseshoe Bandu, tady za mnou je řeka Colorado. A je to tu hodně pěkný, akorát je to tu fakt hodně spopularizovaný, je to spousta lidí všude. Všude spousta lidí. Tak jak jste dělali večeři, hele? Na bezďáka. Na bezďáka. Na tvém se ještě to tu, vysypeš, prosím tě, v klidu. Už jsem to tady hej, rozsypal. Počkej, co tady děláš za bordel? Šššš, jestli nic neděl. Tak dobře. A Terka se nám tady kouká na... Na video, poslední. Nejlepší video. To je fajn. Nebo jakoby... No já vím, že už čtyřikrát jsem natáčel úplně to samý. Mac and cheese. Magi cheese. Ale je to... ale tamhle je benzínka, to by mohli mít mlíčko. Já to stejně bez mlíčka. Mám myšlenku na mlíčko. Chci se mnou jít podívat? A to by chutná mlíko? Chceš do toho mlíko? Nebo můžeme koupit máslo třeba, nebo? I když se jakoby, to nemáme moc jak pak využít, já nemáme, ne. Jenom na tohle. Když přijde medvědi, přijde humor. Já se na něco dobu těším. A se podělím o takovou. Na brum brum? Na brum brum? Na medvěda, správně